Dobrý večer. Politika jako spiknutí proti veřejnosti. 20 let po listopadu 1989 je systém znovu založen na lži. Jenže ta je nám teď blíže k tělu, protože se přesunula do našich životů. To jsou namátkou některé výroky filozofa známého předního českého intelektuála působícího na univerzitě v italském Terstu Václava Bělohradského. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte opět po čase v ostravském televizním studiu. Pane profesore, těch několik vašich výroků, které jsem teď citovala, jsem si vytáhla z jednoho vašeho nedávno publikovaného textu a já přidám teď ještě jednu vaši větu. Španělská stěna, za kterou se kapitalismus vysvléká z posledních zbytků demokracie. Mě v té souvislosti se vybavuje cambridgeská ekonomka Noreen Hertzová, která ve své knize Plíživý převrat říká, že ekonomická globalizace, vliv a moc nadnárodních korporací na úkor jednotlivých národních vlád vyvolává jakousi frustraci a apatii veřejnosti. Lidé se cítí zrazeni svými politiky a jakoby přestávají věřit demokratickým institucím. Souhlasil byste? Souhlasím, myslím, že to tak opravdu je. Máte proto různé důkazy, například úspěch Berlusconiho v Itálii je populistický, to znamená lidé konečně vidí nějakou osobnost, která vystupuje a má velký souhlas, protože ten nesrozumitelný svět globalizace najednou je v tom člověku, který Berlusconi svým vystupováním a svou takovou showmanskou, téměř showmanským pojetím, ovlivňuje. Samozřejmě to je pravda, ale přece jen, tak tam jste citovala výrok, že politika je spiknutí proti veřejnosti, spíš. Každá doba, každá epocha se vyznačuje nějakými zásadními posuny. Od pohanství ke křesťanství například, nebo od demokracie ke komunismu a naopak. A tato doba se vyznačuje takovými třemi základními posuny. První je od reprezentace veřejnosti, od reprezentace lidu, abychom to řekli tím obnošeným slovem, k lobování. Že demokracie dneska není postavena na reprezentaci, reprezentaci většinových zájmů, reprezentaci většiny společnosti s ochranou menšin, ale je postavena na lobování, na úspěšném lobování. Je to veliká síť lobujících skupin, která používá různé metody a je za to placená. A druhý takový velký posun je v oblasti toho, co bychom nazvali kultura, nebo poznání, nebo věda. A to je posun od pravdy k patentům. Ta věda, kterou jsme vždycky interpretovali jako součást kultury, tak se stala vlastně především výrobou patentů. Hledání patentů. Je financováno jenom to, co přinese patenty a zisk. A třetí takový velký posun, který je posun od identity založené na argumentaci k argumentaci založené na identitě. To je obrovský obrat, který představuje jistým způsobem i tento papež. Obrat k identitě, obrana identity. A toto všechno vede k jakémusi útoku proti veřejnosti. Že? Jestliže já lobuji, no tak nepotřebuji se příliš na veřejnosti ukazovat. Jestliže já dělám patenty a ne pravdy, které pracují na můj výzkum, má především přinést patenty nad národním, no tak je to třeba utajené. Patent znamená utajení. Že? Jestliže já... O těch třech pilířích mluví hodně i Ralph Dahrendorf a hlavně zdůrazňuje ten třetí pilíř občanská společnost, která by měla, jak říká Dahrendorf, dát tomu domu svobody stabilitu. Kde je ale ta občanská společnost? Musíme si počkat na tu třetí generaci, jak o tom říká Václav Havel. Občanská společnost všude na západě se vyprazňuje. A vyprazňuje se právě v důsledku globalizace. Protože co je občanská společnost? Občanská společnost je schopnost kooperovat mezi občany. Nejenom mezi příbuznými, jak to dokáže mafie, nejenom mezi klanem, nejenom mezi etnikem, ale mezi občany. To znamená, když si představíte společnost jako cibuli, tak v té nejvzdálenější od centra, nejvzdálenější vrstvě, od rodiny nejvzdálenější vrstvě, jsme schopni kooperovat, spolupracovat. A to, co se nazývá sociální kapitál. Občanská společnost má sociální kapitál, neboli schopnost kooperovat. Ale co je zdrojem toho sociálního kapitálu, té schopnosti kooperovat? Tak je to například důvěra. A odkud vzniká, nebo jak se formuje důvěra? Tím, že spolu žijeme dlouho ve stejné
ve stejném společenství, například jako sousedi, no, důvěra mezi sousedy, nebo důvěra mezi... Globalizace ovšem všechna ta sousedství rychle ničí. Globalizace je příliv emigrantů, dislokace, přesuny. Globalizace jakoby to sousedství zabíjí. Ona to sousedství neustále bourá. Roze? Takže otázka je, jak udržet občanskou společnost v podmínkách globalizace. Tu opravdovou občanskou společnost, která je založená na důvěře mezi lidmi a schopnosti kooperovat. Jo? Myslíte si, že to není otázkou třetí generace? Ne, myslím, že to musíme naučit hned. Kde je tedy ta rovnováha mezi svobodou a demokracií, mezi těmito hodnotami? Svoboda znamená boj, maximalizovat možnost žít ve světě, který si k jehož definici přispívá. Lze vůbec svobodu dělit na pozitivní a negativní? Samozřejmě, že ano, to je Isaiah Berlin, to je tradiční, klasické rozdělení. Svoboda negativní je, že nikdo nemá právo mě vnucovat své náboženství, že ačkoliv se to vrací, není povinné vyvěšení kříže někde, nebo nejsem povinně katolík, nejsem povinně komunista, nejsem povinně marxista. Když to svoboda pozitivní je ta, k něčemu. Například já, nikdo mi nemůže vnucovat své náboženství, já nemohu studovat, že na to nemám peníze, nemohu se léčit, protože na to nemám peníze. Takže svoboda pozitivní není jenom od něčeho, ale je to svoboda k něčemu. Svoboda k studovat, svoboda cestovat, ale ve smyslu mít na to prostředky, svoboda léčit se a tak dále. To je klasické rozdělení Isaiah Berlina a moderní společnost demokratická. Demokracie se nemůže obejít bez pozitivní svobody. Jacques Rupnik říkal, že už nepotřebujeme individuální svobody, ale sdílené svobody. Myslel to tím tedy, že potřebujeme, řekněme, nějaké vize? Vy jste odpůrcem vizí, jsem slyšela, ale... Já jsem odpůrce českých vizí, které byly dost nešťastné. Jak se na to díváte tedy, na tenhle výrok? Znovu. Představme si na chvíli, že se dívám, nebo možná jste viděla film Al Gora, Nepohodlná pravda, nebo jak se to před česky překládá. A tam je takový okamžik, kde on ukazuje takhle na takový bod na monitoru a říká, toto je země fotografovaná ze vzdálenosti 4 miliardy, teď nevím čeho. A ten malinký bod, no, tam to je prostě, tam jsou naše dějiny, tam jsou všechny naše svobody, všechny naše masakry, ale taky všechny naše hrdinství a všechno, co to je tam v tom bodě jediné. No tak se přiblížme trošku blíž a co vidíme ze satelitu třeba na Zemi? Vidíme takovou uzoučkou vrstvu, modrá, a to je život na Zemi. V jakém slova smyslu můžeme zdůvodnit, můžeme legitimizovat soukromé vlastnictví, když se díváme na Zemi takto? Kdy s čímkoliv zacházím, tak to nějak ovlivňuje tu biosféru, no, ten život na Zemi. To, co má na mysli Rupnik, je, že sdílená svoboda je svoboda, která je si vědoma toho, že jsme na stejné planetě a že ta planeta je ohrožena. A jak pro Kopenhagen připravili to krásné logo, to je země, která pláčí a která je ohrožena, tak v tomto smyslu svoboda musí být sdílená. A sdílená, protože jsme všichni přece lidé pozemští, žijeme. Být pozemšťan je dneska důležitý koncept. V tom smyslu musíme sdílet ty svobody jako pozemšťané. Ostatně poslední monoteismus a velmi nebezpečný je právě ekonomický růst. Proč nebezpečný? Jako každý fanatismus, no, je, každý fanatický monoteismus je nebezpečný, protože ekonomický růst je jaksi interpretace jediný smysl. No. To, co nazýváme růst, musí být, nebo ekonomický růst, bylo vždycky podřízeno nějakému kulturnímu modelu. Například rovnost, aby všichni lidé mohli, aby nikdo neměl hlad, aby všichni lidé mohli, měli přístup ke kulturním statkům, k civilizačním statkům. To byla ta sociální interpretace ekonomického růstu, tak silná třeba u Masaryka. Kdežto dneska se ten ekonomický růst jakémukoliv kulturnímu modelu vymknul. Jen růst sám, je to jakési zlaté tele, kolem kterého všichni tancují. O, zase je ohrožen ekonomický růst, ale teď musíme být spokojeni, už zase je ekonomický růst. A proč se mám radovat z toho, že rostou nějaké ukazatele? Já bych chtěl, aby rostly ukazatele kvality života. A ty jsou často, a ten ekonomický růst jde často na úkor kvality života, ba téměř neustále dneska. Selhávají tímto tedy politické elity? Já bych nehovořil dneska o politických elitách, ale o oligarchích. Že jsou vláda těch politických oligarchí. Ono to souvisí s tím lobováním, protože ta reprezentace, na které se
demokracie dřív zakládala, ta se rodila ve veřejném prostoru. Byl velký boj ve veřejném prostoru, spor ve veřejném prostoru, z toho sporu ve veřejném prostoru některé ideje se staly ideje nás všech, ideje sdílené, a ty ideje vytvořily jakési zástupy za těma idejema a ty ideje pak vedly ke změně společnosti, protože nějaká strana se stala nejdřív nějaké hnutí politické a ideální a sociální a morální a pak se to hnutí stalo stranou. A tento mechanismus se dneska rozpadl. Vraťme se k těm politickým elitám, jaký tedy